nákupech Bethesdy a Activisionu za několik miliard dolarů začal Microsoft propouštět a teď dokonce ruší i studia. Co to ale pro nás hráče znamená? A mělo vůbec smysl tyhle ty dva obrovský giganty kupovat? Na to se podíváme v tomhle videu. Udělal bych to zároveň i tímhle způsobem, že já vlastně budu hrát nějakou hru, bude to vlastně Call of Duty, proč je to Call of Duty a proč je to z části tematický, se dozvíte za chvilku. Ale nebojte, má to nějaký smysl. A já na pozadí prostě budu něco hrát, ten gameplay vlastně není vůbec důležitý a u toho budu vlastně probírat to daný téma. Je to vlastně takový trošku jiný formát, který bych chtěl vyzkoušet a myslím si, že by to mohlo celkem fungovat. Uvidíme. No a jak už jsem říkal na začátku, tak Microsoft na začátku roku propustil zhruba 2000 lidí, což je jako extrémně velký číslo, je to strašně moc lidí. A já určitě nejsem pro to, aby se lidi vyhazovali, vím, jak je to na nic, když člověk prostě přijde o práci a tyhle ty věci, takže to je něco, co 100% nikomu nepřeju, takže to jen, aby to tak nevyznělo, ale zase na jednu stranu chápu, proč to Microsoft udělal. Protože když koupíte Activision s nevím kolika tisíce zaměstnancema, vlastně Bethesda to samý, tak tam máte vlastně spoustu pozic, který tam máte dvakrát. Ať už nějaký manažer, já nevím, sociálních sítí, nějaký HR věci a tyhle ty věci. To jsou prostě pozice, které tam máte třeba dvakrát nebo třikrát a úplně vlastně zbytečně. Takže z tohohle hlediska já chápu, že Microsoft prostě spoustu lidí propustil. Ano, propustili i vlastně lidi z Ravenu, který se starají o Battle Royale, o Warzone. Tam je to takový trošku méně pochopitelný, proč vlastně museli propustit tyhle lidi. Ale obecně to propouštění nějakým způsobem chápu. Jo, tím ho neobhajuju, neříkám, že to je to správné řešení. A že je to 100% dobře, nebo že bych to tím lidem přál. Právě naopak, naprosto vůbec, kdyby to šlo prostě, tak bych byl nejradši, aby prostě se lidi nepropouštěli, ale ne, vždycky to prostě úplně jde. Když ale nějakým způsobem teda přesunu k tomu vlastně, jaký studia teda Microsoft zrušil po propuštění skoro 2000 lidí. Jedná se o Arcane Leon, ty vlastně mají na svědomí jednu jedinou hru, asi určitě možná všichni budete znát. Nebyla zase tak moc úspěšná, nebo spíš skoro vůbec, a byl to celkem propadák, a to hra Redfall. Což vlastně byly takový ty Left 4 Dead akorát s upírama. Ta hra nedopadla moc dobře, určitě se nezaplatila, 100% Microsoftu ani Bethesdy nic nevydělala. No a to studio právě, který to mělo na starosti, tak za poslední dobu, vlastně od vydání hry, tak kromě toho, že přidali 60 FPS na konzole, s tou hrou neudělali vůbec nic. Měli tam přidávat nový postavy, měli tam přidávat obsah a tak dále a tak dále. Nic z toho se bohužel nestalo. Dřív než skoro po 2 letech od vydání stihli vydat nějaký update, Microsoft prostě tohle studio zaříznul. A zase, nechci obhajovat to, že se lidi propouští, vím, jak moc je to na nic, ale zase na jednu stranu, je to naprosto pochopitelný, když vlastně udělají hru, která je takovýhle propadák, takovýhle průser a nikde prostě musí ty lidi ořezávat, tak je jasný, že prostě Arcane Leon půjdou jako první. To jako naprosto chápu, ale jak říkám, tím to opět neobhajuju, ale naprosto tomu rozumím. Další studio taky Tango Gameworks. Ty mají na svědomí série jako Hi-Fi Rush, Ghostwire Tokyo anebo Evil Within. Ani jedna z těch her nejsou špatný, ba naopak, jsou jako velice nadprůměrný a velice dobrý hry, objektivně jako řečeno. Bohužel, ani jedna z těch her nebyl úplně žádný velký hit, co se prodejů týče. Takže zase na jednu stranu je pochopitelný, že prostě nějakým způsobem to studio vlastně Microsoft zavřel, protože, jak říkám, když uděláte vlastně 3 hry a ani jedna z těch her není nějak extra moc jako výdělečná, některý možná i prodělečný, v případě třeba, já nevím, Ghostwire Tokyo bych řekl, že ta hra se asi úplně moc nezaplatila, tak je to prostě problém. A je jasný, že takovýhle studio, prostě když máte rozšit studia, půjde na řadu jako první. Opět jako říkám, není to něco, co bych schvaloval, nebo co bych říkal, že je dobře, jenom říkám, že to je z části pochopitelný. Jo, ačkoliv Ghostwire Tokyo, Hi-Fi Rush byly jako super hry, to samý Evil Within, bohužel to
prostě neznamená, že když je něco dobrý, tak to automaticky musí být i finančně úspěšný. A tyhle ty tři hry jsou bohužel toho důkazem. Ty hry byly sice super, ale neprodávaly se. No a teď co se vlastně teda bude dít dál? Skončí Microsoft s vydáváním jako exkluzivní her, zavře Xbox Game Studios a podobně? Ne. To se určitě nestane, nebo minimálně několik let se tohleto ještě nestane. To fakt jako nevím, co by se muselo dít, aby se přesně tohle stalo a aby Xbox prostě skončil se vlastníma jako first party hrama. Takže tohoto se 100% nestane. Spekuluje se ale bohužel i o tom, že Microsoft by mohl teoreticky zavřít další studia. A že tyhle ty studia jsou vlastně jenom první vlna zavírání studií. Já upřímně fakt nevím, jako jaký jiný studia už by chtěli uzavřít. Protože si myslím, že tak nějak všechny studia, které tam teď teda zbyly, tak jsou nějakým způsobem jako výděleční. I když zase jako nevidím do finančních výsledků Xboxu a Microsoftu, ale myslím si, že jsou minimálně aspoň jako finančně tak úspěšní, že se minimálně zaplatí a aspoň něco málo vydělají. Nenapadá mě asi jediná hra, která by byla nějak extra prodělečná na Xboxu momentálně. Asi možná ne, pokud vás něco napadne, když tak napište do komentářů, možná ještě nějaká hra takováhle bude, která nebyla úplně dobrá a byl takový menší průser. Je možný, že jsem na něco určitě zapomněl. Každopádně mi to ještě tak můžete připomenout do komentářů. A zároveň se ani nestane to, že by Microsoft přestal dávat svoje exkluzivní hry Day One do Game Passu. To se prostě nestane, to je jejich hlavní jakoby trend, to, co jakoby je pro ně to nejdůležitější, aby ty hry byly v Day One Game Passu. Proto právě i hrať hraju Call of Duty. Protože další Call of Duty, co letos vyjde v roce 2024, bude v Day One v Game Passu. Když tak jsem o tom Call of Duty dělal i zvlášť video, který budete mít v popisku videa, kde jsem říkal, co všechno v té hře bude, jak tam budou streaky, zbraně a tak podobně a jak se hra bude jmenovat. Tohle video, jak už jsem říkal, budete mít v popisku videa, takže se na něj můžete mrknout. Ale jde o to, že tohle Call of Duty, který vyjde letos, bude v Day One v Game Passu. Takže to určitě nedopadne tak, že by Microsoft přestal dávat svoje hry do Game Passu. To prostě bude platit pořád. Zároveň taky úplně jako nechápu, proč museli ty studia za každou cenu zavřít. Jako já chápu, že musí někde ušetřit, takže asi zavření studií bylo to nejlogičtější, asi možná, co teda mohli udělat. Za mě úplně nejlepší by bylo, kdyby udělali to, že jim řekli, OK, hele, teď nebudete dělat na čem chcete vy, protože když děláte na čem chcete vy, tak to prostě úspěšný není. Teď od vás potřebujeme, abyste dělali třeba další Halo, nebo nějakou novou IP, nebo pomáhali tady s Forza Horizonem, s něčím prostě, a nějak ty lidi zabavit, někam je prostě šoupnout, dát jim nějaký projekt, který Microsoft teď potřebuje nějakým způsobem vydat nebo dotáhnout do konce. Takhle si myslím, že by to mohlo fungovat úplně jako perfektně, kdyby tohle to Microsoft udělal. Bohužel se tak ale nestalo a došlo prostě jako celému zrušení jako studií. Což, jak už jsem říkal, je za mě ta jako nejhorší varianta, protože prostě není nic příjemného přijít o práci anebo se dozvědět, že hej, za dva měsíce už vlastně jako se chodit nebudeš, najdi si něco jiného. To je prostě hrozně na nic a jak už jsem říkal, no určitě to jako nikomu nepřeju, ale na jednu stranu chápu ten Microsoft, proč to udělal, ale myslím si, že by to mohlo jít právě udělat jinak. Tím, že prostě dají několik vývojářů tady na ten projekt, na nový Gearsy, na nový Halo, já nevím na co, Bůh ví co ještě. I klidně jako support tým další na Call of Duty, i kdyby to mělo být jenom na to, tak si myslím, že by to furt bylo lepší, než kompletně zrušit celý prostě tým. A teď ještě ta otázka, jestli teda opravdu Microsoft musel kupovat Activision a Blizzard, když propustil 2000 lidí, když prostě tři studia z toho zrušil. A na to je v podstatě jednoduchá odpověď a jo, musel. Prostě musel, protože pokud Microsoft nějakým způsobem se chtěl udržet v tom konzolovém trhu, tak tyhle ty kroky prostě musí dělat. Musí dělat to, že prostě to Call of Duty nabídne do toho Game Passu, že tam bude další Diablo, že tam budou další hry od Activisionu, že tam prostě budou hry od Bethesdy, že prostě Starfield je exkluzivní pro Xbox. Tohleto jinak bez toho, aniž by ty studia koupily, by prostě nešlo. A ano, dneska je to sice dělané tak, že je vlastně úplně jedno, na čem hrajete, jestli máte Xbox nebo PlayStation, protože takový ty nejhlavnější hry jako Fortnite, Call of Duty,
FIFU a podobně si zahrajete napříč platformama, takže je i úplně jedno, na čem vaši kamarádi vlastně hrajou, protože vy se s tím můžete zahrát bez ohledu na to, jakou máte platformu. A zároveň to taky platí extra kvůli tomu, že dneska vlastně funguje zpětná kompatibilita mezi starou a novou generací konzolí. Takže všechny hry, co máte na PlayStation 4, si zahrajete na PlayStation 5. Všechny hry, co máte na Xbox One, si zahrajete na Xbox Series X a S. Prostě úplně všechny. A to je včetně jako Xbox 360 her a tak dále a tak dále. Jo, takže ta zpětná kompatibilita zároveň nepomáhá tomu, aby ten, kdo má PS4, prostě měl automaticky i PS5. Protože to dává smysl. Protože všechny ty hry, co na PS4 měl, tak si prostě na tom, na té PS5 se zahraje. A to zároveň jakoby snižuje tu šanci, že prostě někdo přejde z PlayStationu na Xbox nebo obráceně. Protože by tím pádem přišel o veškerou knihovnu her, kterou vlastně na té konzoli má. A jelikož dneska vlastně už všechny hry se většinou kupují digitálně, jasně, furt jako nějakým způsobem jsou lidi, co chtějí jako fyzické kopie, ale je to třeba 30% lidí, tak vlastně i dává smysl, že vy si tu knihovnu chcete zachovat a chcete ji mít i jako na další generace. Stejně jako to je na počítači, prostě koupíte si hru na Steamu, máte ji tam 20 let. Easy prostě. Takže to je takový trend, který jako se přesouvá i na ty konzole a proto si myslím, že je jako celkem problém s tím nějakým způsobem jako switchovat mezi konzolema, přejít prostě z Xboxu na PlayStation a obráceně. Protože prostě vy teď chcete mít ty své staré hry, chcete si zahrát, já nevím, starý Call of Duty, starou FIFU nebo GTAčko a podobně, i když jste ho hráli několik hodin. No jakož ty konzole takhle vlastně dneska už fungujou, tak Microsoft prostě musel udělat něco, aby v podstatě donutil nový lidi si ten Xbox koupit a vstoupit do jejich ekosystému. Takže ano, museli prostě udělat to, že koupí Activision, koupí Bethesdu s Blizzardem, pochopitelně teda Activision s Blizzardem a Bethesdu, a že koupí x dalších studií, protože prostě potřebují mít jednak exkluzivky, protože jich do teďka měl Xbox poměrně málo, a s Activisionem potřebují mít ten důvod, proč si každý prostě koupí Call of Duty. Ačkoliv Call of Duty pro spoustu z vás může být strašná blbost, jako série úplně o ničem, furt jedno na to samý pořád dokola, a ano, naprosto rozumím a chápu, ale to kotko má prostě něco do sebe, má to takový to svoje určitý kouzlo, který prostě baví miliony a miliony lidí. To nepřeháním, opravdu, třeba Call of Duty, když sečtu single player, Warzone a mulťák dohromady, jenom třeba tady ten díl Call of Duty Modern Warfare 3, který byl v fúzovkách neúspěšný, tak to třeba bude nějakých jako 30 milionů lidí to bude mít. Jo, že to někdy hrálo, neříkám, že to hraje jako denně 30 milionů lidí, to určitě ne, ale že to někdy hrálo, že si zahráli single player, zahráli si zombíky, nebo muťák, anebo ten Warzone. Jo, jako 30 mega tam bude 100%. A teď si vemte, že jakýkoliv nový Call of Duty by vlastně vyšlo na ten Xbox, tak bude v day one v Game Passu. Takže pro všechny ty lidi, co si každý rok kupujou nový Call of Duty, hned vydání, včetně teda mě, tak vlastně teď nebudou muset, pokud mají Xbox, protože to bude zdarma v Game Passu. A nebo pokud teda mají PlayStation, tak už spíš budou uvažovat o tom, že vlastně přejdou na ten Xbox, protože vlastně za to kotko nebudou muset platit. Což je za mě jako obrovská jako výhoda, pokud vlastníte Xbox a hrajete kotko, že vlastně vy si to kotko nemusíte kupovat. Takže já si myslím, že těch důvodů měl Microsoft opravdu hodně a zvlášť to Call of Duty na Xbox může potenciálně přitáhnout opravdu hodně lidí. Protože jsou miliony hráčů, kteří si to Call of Duty prostě každý rok koupí, i když to je totální bullshit, i když to je jenom DLCčko k předchozímu dílu, teď jako v případě MV3, stejně si to koupí miliony lidí. A teď se vemte scénář takovej, že máte třeba, já nevím, 10 milionů lidí si každý rok koupí nový Call of Duty. Ať už kvůli singleplayerů, mulťáků, to je jedno. Protože každý rok si dejme tomu 10 milionů lidí koupí nový Call of Duty. 2 miliony z toho si to Call of Duty nekoupí a radši si zaplatí Game Pass a to Call of Duty vlastně jakoby dostanou zdarma. Ale budou to mít.
A pro Microsoft to znamená, že budou mít 2 miliony nových uživatelů, kteří se předplácejí Game Pass. Já teď nevím, kolik je aktuálně, ale myslím si, že třeba tak 5-6 milionů lidí se předplácí Game Pass. Úplně si nejsem jistý, jak to číslo je, ale myslím si, že takhle nějak. A pokud se jim to zvedne vlastně o čtvrtinu, pětinu, tak si myslím vlastně, že jako v tu chvíli Microsoft naprosto vyhrál. Protože prostě má lidi, kteří hrajou to Call of Duty, kteří se předplatili Game Pass jenom kvůli tomu, že můžou hrát Call of Duty nový. Takže ze strany Microsoftu to je prostě jediný logický krok a dává to naprosto smysl obě dvě akvizice. A proto taky zároveň dává smysl to, že Microsoft koupil Bethesdu. Jelikož Starfield byl vlastně velký nový RPGčko od Bethesdy po 25 letech, bylo jasný, že Microsoft tohle prostě musí mít jako exkluzivku. Takže i tady ten vlastně buyout i tohoto koupení dávalo smysl. A jestli si říkáte, proč mám jiný oblečení, proč je ta webka jiná, protože se mi druhá vybila a než bych to natočil, to by byl druhý den, takže proto jsem to switchnul takhle. Ten obraz není úplně nejlepší, ale tak hej, aspoň nějakým způsobem to funguje lepší, než abych tam nebyl vidět asi vůbec. Takže oba dva vlastně buyouty, obě dvě koupení těch velkých gigantů za mě mělo smysl, určitě, 100%. Jen prostě nějaký ten krizový management, co teď jako Microsoft řeší, tak asi není zvládnutý úplně nejlíp, bych řekl. Prostě kdyby ty lidi z těch studií dali někam jinam, klidně jako i přerozdělili do jiných studií, nebo jim prostě řekli, hele, teď prostě budete dělat na novém Gears of War a tak dále. Bylo by to daleko lepší, než aby je propouštěli. A v červnu bychom se měli dočkat oznámení dalších her od Activisionu a Blizzardu. Takže předpokládám Tony Hawk Pro Skater, Crash Bandicoot, It's About Time a tyhle ty další hry budou v Game Passu. A upřímně si myslím, že nám to oznámí právě 9. června na Xbox Showcase. Ale budeme si muset ještě počkat, jestli tomu tak opravdu je. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jaký pohled tady na to máte vy. Předpokládám, že asi určitě nejste šťastný z toho, že x tisíc lidí se prostě musí propustit a teď i zavřít studia. Jeden by řekl, že jako 2000 lidí je poměrně dost a že to bude stačit, ale bohužel opak je asi pravdou. A ani to, že Microsoft propustil 2000 lidí, očividně bohužel nestačí. Jako na jednu stranu mě to překvapuje, protože Microsoft je zrovna firma, která má jako prachy opravdu na rozdávání. A tyhle ty kroky bych pochopil u někoho, kdo je na tom jako finančně špatně. Ale Microsoft jako firma obecně na tom opravdu jako špatně není. Ani samotná jako Xbox Game Divize na tom není zdaleka nijak špatně. Furt jako mají neskutečný profit na všem, na Game Passu, na předplatným a podobně. Takže jako není to o tom, že by prostě Xbox jako neměl prachy a musel by zavírat studia. Jde prostě jen o to, že Microsoft má nastavený nějaký finanční cíl, dejme tomu na následující jako kvartální rok, který musí splnit vůči akcionářům a pokud to jako nesplní, tak bude pruser, že jo, ale aby se oni tomu pruseru vyhli, tak prostě udělají preventivní opatření a to, že prostě zavřou studia, propustí 2000 lidí, protože to jsou ty největší náklady vždycky. Vždycky ty výplaty a všechny tyhle ty věci jsou ty největší náklady u těch firm. Ale já říkám, hrozně by mě zajímalo, jaký pohled tady na to máte vy. Za mě je to trošku zbytečný, jako ty lidi, že se propustili, tak chápu, protože, jak už jsem říkal, máte x pozic, který prostě máte obsazený dvakrát, třikrát a plně zbytečně. Takže tomu rozumím, ačkoliv nejsem žádný jako fanoušek propouštění, to ani zdaleka ne. Ale u těch studií si myslím, že to šlo vyřešit nějak jinak. Tak jo, to by bylo pro dnešek tak nějak všechno. Mě by hrozně zajímalo, jestli vám to ten formát videí líbí nebo ne, nebo jestli zůstaneme u klasických komentary prostě videí, kde prostě něco bude hrát na pozadí. A nebo se vám rád líbil ten nový formát a chtěli byste další takovýhle videa. Toto všechno a mnohem víc by bylo hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus.